Jistě si vzpomínáte, kdy jsme naposledy spolupořádali podobně velké demonstrace, možná i větší. Bylo to na podzim v roce 2009, kdy Václav Klaus se snažil vyhnout se tomu, aby vstoupila v platnost Lisabonská smlouva. Nebyli jsme v tom tehdy sami. Protestovali jsme proti schválení ratifikace Lisabonské smlouvy společně s akcí Dost. A já nyní zvu k mikrofonu jejího představitele, pana Bahníka. Dámy a pánové, dobrý večer. Já bych vás rád oslovil jménem akce Dost a přečetl zde prohlášení, které jsme před dvěma dny k této věci vydali. Otevřený dopis předsedovi vlády České republiky Petru Nečasovi. Braňte zbytky státní svrchovanosti. Vážený pane premiére, oceňujeme, že jste na summitu v Bruselu nepodlehl tlaku vůdců eurozóny a představitelů Evropské unie a nezavázal jste se k podpoře nákladného projektu záchrany společné evropské měny. S potěšením zjišťujeme, že máte v této věci nemalou podporu v řadách poslanců a senátorů vaší strany. A jistě je vám posilou i to, jak se k této otázce staví prezident republiky Václav Klaus. Prohlásil jste, že Lisabonská smlouva byla slepou uličkou. Pokud vám v době, kdy se rozhodovalo o jejím osudu, scházela dostatečná odvaha se proti její ratifikaci postavit, braňte zbytky naší státní svrchovanosti alespoň dnes. Postavte se alianci socialistů, zelených a pseudokonzervativců z řad TOP 09 a sdělte Berlínu, Paříži i Bruselu, že česká politická reprezentace je stále ještě na vůli eurokratů nezávislá. Žádáme vás, abyste vahou své autority přesvědčil vládu o tom, že východiskem ze slepých uliček je pouze návrat na cestu. Jejíž cíl je pro naši vlast i pro celou Evropu jediný rozumný. Takovým cílem je dobrovolná spolupráce svrchovaných států, nepodřízených jediné vládě. Navíc vládě, projektující společenskou utopii, likvidující nejen státní svrchovanost, ale i samotné základy svobodného a spravedlivého společenského řádu. V Praze 12. prosince 2011 Michal Semín, předseda akce Dost, Petr Bahník, místopředseda akce Dost. Děkuji vám za pozornost. Tak děkuji pánům Bahníkovi a Červenkovi z akce Dost.